první slíkne, odstartuje boj proti krizi. Ale ne sám doma. Ne sám doma, na veřejnosti a mezi lidma. Musí vydržet minutu na hejt a nesmí se skrývat, ne? A nahraje se na mobil a pošle to dalšímu. A ten se musí hned slíknout tak. Ať je, kde je. A kdo to poruší, jak je sráč. Ale fakt sráč. Bože, to je kravina. Je to dobrý. Je to skvělý.